já jsem Maki a vítám zase další Roblox s Vendou. Čus. A Radikalem. Dneska tady máme Escape a budeme utíkat jakoby z letiště, ale zároveň se objevíme i v letadle prej. Takže uvidíme, jaké to bude. Ještě by to chtěla, aby si tancovala ty. Nebudu tancovat. A Ježíš Maria. Nebudu tancovat. Jinak teďka si připadám, jsme v kaluži krvi. Já taky nevím, jako vypadá, že to je spíš nějaké jako laser jenom, nebo to není ani nějak extra tematický, bych řekl. Ale ano. Prostě utíkáme z letiště, kde jsou nějaký lasery a tohle je zrovna zajímavý, čiž na to? Počkej, my tam máme jako pojet? Jo, pojď, jedem. Já se právě bát. A pak skáčeš tady úplně všude, hele, jo, pozor na to. Tam je opět láva, ale vypadá to... Pozor. Dobře, tak se rozebíhám. Teďka nemusím až tak... Proti. Ty bogo, tak teďka jsem to měla opět jako fakt jako o zadek, že prostě jsem určitě musela štrechnout o to. Dobře. A jak vypadá to je fajn, že se můžeš proskakovat teďko, tak nad tím přemýšlím, nevím proč. Proskakovat? No, jakože můžeš probíhat, víš, jak to myslím. Jako procházet lidma. Jo. Nevím prostě proč mi to teďko tak utkvilo v paměti, ale... Nevím, měl jsem dojem, že... Je pravda, že poslední dobou sice jsme se objevili dost, že samozřejmě se dá procházet, ale párkrát jsme našli i jako dost, jak to říct, u známých lidí, kteří dělají jako takovýhle escapy, takže se tam nedalo procházet, to je pravda. No, právě jako nevím, je. Yeah. Oh. To jsou kufry obří. Jo, v hlavě. A tam je úplně celý skladiště, vidíš ho, těch kufrů. A jo, v něčem dost podivném bych řekla. To teda. Taková hmota, takový jako, no, jak kdyby odpadky. Jak kdyby odpadky. Takový humus. Okej, okay. Tak jdem dál, tady tudy, kam se dostaneme, do letadla? Jo, jsme v letadle, je tady očividně všude, nevím, červený, prostě krev, chápeme se, byl hustý masakr motorovou pilou a no to je no. Ne, pravda, že na ten bychom se už konečně mohli podívat, že? Dobře, tak ho dneska dokoukáme. Jsem se minulý týden s Makinou koukali na masakr motorovou pilou, no možná tenhle ten týden, já nevím. Nekoukejte na to, je to fakt hnusný, a... je to teďka nový, ale nekoukejte na to. A Maki se z toho málem podělala. A pokud se na to budete koukat někdy, tak nemáte to od nás, jo? Děkuji. Je, dobře. Je, už exit? Počkej, čuš. Cvakni to. Nebudu to cvakat. To je páčka. Ale já to nechci mačkat. To, musíš to udělat. Ne, ono se to dělá sem. Zmáčni to. Vždyť se to hejbe samo, vole. Samo? Ne. Teďka otevři to. Nech to. Dobře jdem. Ne! Mě tam uvítla hlava. Šup. Dobrý. Máš to zavřený. Kurňa! Co s tím je? Já to můžu otevřít ze zhora. Ne! Maki, pomoc. Jak ti mám sakra pomoc, tak já nevím, dobrá. Jak musíš, dobrý. Dobře, máme tady momentálně menší požár. Maki, já se spavnul na tom. Počkat, proč umírám jako i když jsem jako mimo? Vůbec nevím, ale já nevím, jo, dobrý, už jsem tam u tebe. Tak to je jako co, čum to na to? No, nesmíš přes to přejít, že jo? A vždyť já přes to nepřecházím. Žeš, a jo. Pardon, teďka to bylo asi nahlas, ale chápeme se. A jo. Tak pojď, hele, pojď, hele, hop. Ty, a... Jo, pojď sem na bílý, pojď sem na bílý. Tak ne, teďka jsem chcíplej na bílém. Tak co to je? A proč to Radikal dal? Počkej, co tam? To bylo strašné, manky. Takže asi nejspíš to bylo hodně těžké. Jo, tak nesmíš být úplně přímo jako na rohách, musíš být přesně ve prostřed, protože ono to fakt šlehá. To je docela zajímavý. To by ale já předtím byla přímo uprostřed, najívala se a stejně jak jsem chcípla. Aha. No to prostě mělo takový ten blbý dosah, kdy prostě podle mě kdyby neupravili pořádný ten dosah, chápu se. No nic, teďka momentálně se tady můžeme koupat v Robloxové kole. Jo. Dala bych si kolu. No, tak už nemáme.
dala bych si kolu v práci, si kolega tak si přines kolu a má jí tam už druhý den, ještě jí nevychlastal, jo. Pokud budeš hodná, tak dojdu k Číňanům. Dneska? Jo. Fakt bych si dala kolu. A tak si k tomu prince. Ne, to si, no, já jsem si říkala, že bych si máš jako vlastně dala ráno, jo, máš ale zároveň, zároveň bych to jako asi nestíhala, takže jako nevím. I my si tady budeme... Máš hodně toho prince, takže můžeš. No jo, prosím tě, nevím, Endo, nebudu to stíhat. Dobře, co je tohle? Já nevím, vypadá to jak, kdybychom byli v nějaký části letadla, který je radioaktivní. A není to náhodou záchodová trubka? Jo, pravda, aspoň někam, jo, no tak jo, do záchodu v letadle. No právě. Nikdy jsem nebyla na záchodech v letadle. Já byl, protože jak jsme letěli živo do Tokia, tak jsme letěli přes 8 hodin. No jasný, tak jel si dlouho, já jsem jela maximálně ty 2 hodiny, že jo? No jasně, jo, ale já to říkal, my jsme fakt v záchodě, vidíš to před náma? Ježišmarja, vážně potom skáčem. Je to a vážně to, jsem chcípla. Protože tahle ta věc, po který skáčem, je to jediné, co nás může zachránit. Ježišmarja, to vám teda lidi musím teďka říct, kdy to bylo v pondělí. Ne, díl, ty vogo, teďka nevím. Někdy jsme měli oběd v práci a jako, prý to bylo dobrý, jo. Ale moc to vážně jako nevypadalo. Měli jsme dušenou mrkev s nějakým masem a s bramborama, že jo. A to maso vypadalo fakt přesně takhle. A právě kolegovi to spadlo omylem na zem a vypadalo to ještě hůř. Ježiši Kriste. Ale prej to bylo jako fakt dobrý, jo, ale vůbec to dobře nevypadalo. No, takže jsem nejedla, no ale to je jedno. A momentálně mě z toho svědí oko. No. Ok, hledu jsme se dostali zpátky na zem už. Jsme ve 26. stage už. To je celkem, proč je tady speed? Je tady speedrun podle mě. Jo, to by mi musel jít ten speedrun. Oh, ale to je dobrý, my fakt jako běháme městem. Mhm, já poběžím pomalu. Jsi až legraci, že ho nemáš. Jako tak trochu jako ho nemám. Jak všichni prostě. Tak možná teďka, počkej. Jo, až na podruhý, takže lidi chcípněte, když vám to nepůjde, chcípněte. Taky to, vážně jsi to zkusila jako přeskočit i bez toho, jo? No jasný, málem jsem to dala. Ale jinak tohle neskákali jsme už někde? Ne, toto jsem nikde neviděl, se přiznám. Ne, já už ho zase nemám, já už ho zase nemám. Jako fakt? Jdu se zabít. A už ho zase nemám. Jako co, autobus. Maky, ty si máš nějaký problémy? Už mám. Tak vtefele! Nevím, prostě je to divný. Kde je autobus? Tady. Do šiti. Ty jsi zase chcípla? Jo. No protože se to začne rozebíhat, když ty vogo míříš kamerou někam jinam, že ho spadnu do lávy. Ježiši Kriste. Aha, my už jsme na konci. To už je konec a jo. To bylo rychlý. Jo! Proč jsem vyskočil, já jsem úplně rozlišil, že jsi vyskočil nahoru. Okej, to nebudu. Co se děje? Dobrý, už jsem tady. No nic, škoda, že to nebylo delší, to je vlastně ve výsledku, jsme si to letadlo moc neužili. Skvělý, prošli jsme záchodovou mísou a různýma těma trubkama, nebo tou trubkou obří, která je v letadle, to jsme asi nepotřebovali vědět. Ne, když je fajn, že ji tam měli a víme o tom, že tam je, že jo, taky to mohlo být třeba jako ve vlaku a mohlo to padat z toho nebe, že jo, dolů. No, vem si, že nechutná bomba by to byla. No, hele, nebo spíš takhle. Znáte ten pocit, když najednou na vás spadne nějaká kapka, vy si řeknete, ty asi bude pršet nebo něco, tak vám většinou někdo řekne, že no, ale prdla, jestli to byl třeba pták, že jo, tak Bůh ví, co to bylo. Můžeme nad tím dát nějakou diskuzi dole pod komentáře, teda v komentářích, a my se uvidíme u dalšího videjka. Takže doufám, že jste se pobavili a zjistili jste nějakou novinku a Venda asi má pohoršení na celý večer dneska, takže tak. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Nechutnosti vymýšlí. Čus!